Bez doprovodu přeci jenom důkaz předneseme. Jedná se o píseň téměř karmareční pod názvem Strašlivé drama o pastelkách dětí. Je to asi nějak tak. Na každý krán, co robí jest, pět barev nám postačí, důkaz máme dobrá. Naznačí, důkaz máme, dobrá pozvěst. Stomem a naznačí, indukce se přitom hodí podle počtu vrcholů. Máme jich nejvýše pět, splníme částu. Všechno správně obarvené, nepřišli jsme k úrazu, lajk se diví, známe časné, to je konec důkazu, lajk se diví.